Ahoj, tady Matěj, zdravím vás u dalšího videa na našem XZone kanále. Dneska jsme v Praze a otevíráme novou prodejnu v Lužinách. Jak můžete vidět, tak fronta je obrovská před otvíračkou, každou chvilku se to otevře. No a takhle vpustíme naše zákazníky do nové prémiové prodejny, kde máme navíc i TCG Hub, takže využití pro sběratelské karetní hry i pro deskovky. Přijďte za námi, pojďte se na to mrknout. Takže máme otevřenou novou prodejnu, no a jako první rozhovor s kým jiným, než se samotným zakladatelem XZone, Martinem Schovancem. Děkuju. Tak Martine, co na to říkáš? Podívej se, pořád je to plný? Hele, tyjo, nemám slov v podstatě. Ne, takhle, přál jsem si, abyste sem někoho dostali. A měl jsem vy možná konkrétnější, dostali jste těch lidí možná až moc. Jako nečekal jsem to, no, nával byl velký. Hele, čekal jsem, že přijde pár desítek lidí a v průběhu dne budou chodit další. A to, co jsem čekal, že bude za celý den, bylo za prvních 10 minut. Takže myslím si, že za těch prvních 10 minut tam 100 lidí určitě přišlo, nebo se tam nějak zkusilo nadspat. Jo, to bylo takže, super. Takže očekávání bylo velký a v podstatě bylo překonaný. Jo, už teď. Jo, a jestli během dne tam ještě dojdou další lidi, tak já jsem úplně spokojený. No. A hlavně první prodejna je v OCčku naše. XZone. XZone nikdy nebyl v OCčku. Přesně. Tohle je naše první prodejna. Můžeš nějak přiblížit, proč jsme se jako rozhodli jít do toho OCčka? Hele, to OCčko byl velký sen už dlouhodobě. Ty ostatní prodejny byly vždycky malý, jo, protože ten průřez našeho zboží za tu dobu tak povyrost, že už to nejsou jenom hry a konzole, ale máš to prostě figurky, kartičky, když se tam pak podíváte, tak jsou to rohožky, polštáře, povlečení a tak dále. A chtěli jsme ukázat ten sortiment v celý své šíři. Mm-hmm. A to OCčko i navíc s tím, že ta skupina zákazníků a ta průchodnost je velká, je proto ideální. Takže to byl dlouho náš sen a jsem rád, že zatím se lidi chodí, koukají, že to má smysl. Říkal si právě kartičky, to je třeba moje jako nejoblíbenější věc, co jsme prostě v poslední době začali dělat. A právě i podle mě super, že tady prostě máme nový TCG Hub, právě co v Lužinách jako nic takového prakticky není. Takže vlastně budeme moc jako zdržovat tady tyhle ty lidi, co mají rádi prostě veškeré karetní hry. A nejen to. Ale nejen to, takhle, nejenom kartičky, a ono je tam, já nevím, myslím, že 40, přes 40 míst, jo. Takže už nic malýho, už se tam dají hrát ty větší turnaje a rád bych sem, aby se tam hrály deskovky, nějaký prezentace nebo ukázky nových deskovek, aby se tam hrály nějaký wargamingy, Warhammer, barvily figurky a tak dále, jo, že ten prostor tam proto je a máme tam už školený kolegy, na všechno možný, na Orkanu, na Star Wars, na Pokémony, na Magicy, na Warhammer a doufám, že postupně i lidi z okolí si na to zvyknou a budou tam pravidelně chodit sami od sebe už. Jo, je to prostě ideální způsob, jak začít třeba s nějakou karetkou, jak se něco naučit, všichni tady všechno prostě rádi, komukoliv vysvětlí a prostě otevřou mu ty brány vlastně do tady tohle. Ale hlavně, jak my tady i začínáme, my tady nemáme nějakou hardcore vytvořenou komunitu, my v podstatě budeme rádi, když sem přijde někdo, kdo to nikdy nehrál, anebo jenom trošku a my mu to ukážeme, jak se to hraje, nemusí se někdo ostýchat a tu komunitu si tady v podstatě vytvoříme z tohohle, jo. Ať klidně pak vezme kamarády a ty prostory proto jsou. Tak jo, já ti asi už nebudu dál zdržovat, je třeba něco, co bys ještě rád řekl? Ale já myslím, že jenom, že ještě když mluvíme o těch kartičkách, tak máme samozřejmě velký plány s tím, že bychom tady rádi dělali i prostě ty certifikované turnaje, ale musíme nejdřív projít tou certifikací, jo, protože prodejna se otevřela před hodinou. Takže ještě nám to neschválili a teprve teď budeme posílat ty proofy a dělat to, proto, aby nám to ten Magic nebo ty Wizardi všechno jako schválili. No. Tak to bych strašně rád, aby se pak tady dělali i fakt nějaký velký turnaje. Tak jo, já děkuji, že jsi přispěl tady takhle do videa. Já díky za otázky. Se jdeme podívat, co všechno tam ještě máme.
Na otvíračku do Ložince dostavil i známý český streamer Olda. Olda. A.K. Arkebus. Já děkuji, že jsi došel. Já děkuji. A co na to říkáš? Hele, já myslím, že launch úplně super, tak jako máte to narvaný, děcek je tam plno, tam paří kartičky, jako co chceš jako víc, že? No, jakože už jsme tady se bavili právě s Martinem, tak taky spokojený, že lidí hodně, já taky myslím, že je to super. No a moje otázka na tebe, protože ty jsi dlouholetý hráč a věrný X-Zonu, tak vlastně jak na tebe působí to, že vlastně jsme začínali někde jako na hrách a teďka, když se podíváš na tu prodejnu, tak hry tam furt jsou, protože je to prostě věc, kterou jako rádi děláme, ale už tam je prostě hodně merče, tam hodně nových věcí, jsou tam prostě kartičky a jak třeba tohle na to působí? Hele, je to jako super věc v tom, že já si pamatuju jako malej, když jsem jezdil, já jsem pařil kartičky, že jo, na Pokémon, jezdil jsem přes celou Prahu na Černák, tam byly turnaje, nebylo třeba 10, 11, 12, že jo, frčel animák. Jasně. A mě strašně bavilo právě taková tak sociální, tak komunitní jako stránka, víš, že jsi prostě součástí nějakého většího kolektivu. A já myslím, že tohle je úplně přirozený vývoj prostě normálních kamenných obchodů. Já si ani neumím představit, že by to bylo jenom jako místo, jo. Tam si jdu, jo, pro věc jako z e-shopu a můžu si tam prostě, nebo já ne, teda spíš moje děti už asi, ale jo, že si vezmu prostě partu kámošů a jdu si tam prostě sednout, zapořit si Nintendo po škole, anebo si dají kartičky. A já myslím, že je úplně ideál a je to i vidět, že ty děcka tam si žarou. A co u tebe doma? Máš dva malé kluky, už někdo začal s kartičkama, ale nebo kartičky, je tam zákaz? Hele, můj první syn kupuje, nebo chce Pokémony, má nějaký kartičky, ale nevidím, že by hrál, jo, nebo aspoň doma jsem to neviděl, ale jako sbírá to, nebo chce to jako sbírat. Můj druhý mladší syn, tak ten ne, ale ten je spíš digitál, takže ten jako si jíždí PlayStation, takže já si myslím, že úplně jako si najdou každý něco. To je super. Ještě něco, co bys třeba rád? Takhle poznamená, nebo co tě třeba napadá, když se na to podíváš? Nebo... Ale to jo, přemýšlím, no, já přemýšlím, asi, to máte jako komplet tam, jako máte tam merch, tam jako, co chceš jako víc? No tak doufám, že tě tam někdy uvidím ještě. No určitě, já to kousek vlastně, já to mám celkem kousek, takže já si myslím, že třeba ideální místo právě, co asi jsem si na ubechtí kartičky, ubechtí si prostě zapařit, že jo, jako já mládí, prostě nějaký turnaj. Musíte udělat nějaký turnaj. No to budou, to se nemusí bát. Tak budeme pěkně potom, jo, nějaký info. Jasně, super, tak díky moc, Vejku, a užijte se to tady. Mám tady další hosta na rozhovor a je to nikdo jiný než naše magicová Verča, která přijela na naše otvírání prodejny v Lužinách. A Verčo, ještě jednou děkuji, že jsi dojela. Nemáš za co? A jak se ti líbí prodejna, jak se ti líbí event, otevření? Zatím je to úplně bezva, jako z prodejny jsem strašně nadšená. Je to dokonce hezčí než v Brně, když bych to neměla říkat, to je hezký. A je tady strašně moc lidí, všechno je úplně super, bezvadná atmosféra, lidi to zali útokem. Všichni jsou hrát TCG, takže já jsem spokojená. No, je to právě velká prodejna z TCG, takže něco, co ty máš ráda. Uvidíte tady fanoušci někdy třeba si zajít něco zahrát, nějaký event, třeba Lorcanu, Magicy, co ty hraješ nejradši? Jakože bych vypadla z Brna. Jako no ne, určitě. Tak máš to tak na půl. Jo, určitě se zastavím, protože se mi to je fakt jako líbí. Měla jsem možnost se tady potkat i s panem od Ravensburger, který dělá Lorcanu, takže myslím si, že se tady určitě uvidíme. Jsem ráda, že všichni se na to tak jako fakt vrhli, i mladí prostě kluci, i malí děti. Místo Pokémonu šli do Lorcany, takže já jsem spokojená. Tak to je super. A ještě poslední věc, že dneska tady rozdáme tady tu krásnou litografii a jejíž autorka je právě Verča. A moje poslední otázka je na to, Verčo, kterou postavu z těch všech, které si prostě zakomponovala do celé té litografie, je tvoje nejoblíbenější? Taková otázka na tělo, protože jich tady mám více. Když říkáš postavu, tak nebudu říkat kartu, takže dobře. Si vyberu Lilith. Lilith, protože Lilith, Diablo 4. Diablo 4. prostě Diablo, Takže, dobře. Tak jo, tak moc děkuju a doufám, že si dál event užiješ. Taky děkuju. Dalším streamerským hostem tady v Lužinách je Atremis. Atre, já moc děkuju, že jsi dorazil. Ahoj, nazdar. Moje klasická otázka, co na to říkáš?
Je to super. Hrozně mě překvapilo, kolik lidí tam nabylo do toho obchodu hnedka, takže jsem rád, že to měl úspěch hnedka ze startu. Lidi byli nadšení, hnedka pobrali PlayStationy, takže ta nadšenost je dobrá. Čili doufám, že to X-Zone pěkně bude šlapat tady ta prodejna. Ale bavil jsem se už s Martinem Schovancem, ten byl spokojený na začátku, až říkal, že jsme to trošku přehnali s těma lidma, ale v tom dobrém smyslu, takže já myslím, že super. Moje otázka na tebe. Tvoje první nákup, zkušenost X-Zone. Co to bylo? Já si pamatuju, tehdy ještě jsem měl od X-Zone koupenou sběratelskou edici Kataklizmu, takže to je taková moje zkušenost s X-Zonem a strašně rád na to vzpomínám, na tohle sto. Takže Vovko, to tě vlastně drží doteď, to je vlastně tvoje primární vlastně hra, kterou že jo. Moje primární závislost. A teďka vlastně nový datadisk je úplně perfektní, ten je boží, ten si taky tak užívám. A vlastně teďka, když bys byl na prodejně, co nejvíc, co ti tam zaujalo, co se ti nejvíc líbilo? Hele, mně se hrozně moc kvůli rodině líbí takový ten pokémonovský merch, takže třeba pro mladšího bráchu bych vzal nějakého Squirtla nebo Bulbasaura, takže něco s Pokémonama například. Takže Pokémoni, no tak to je hezký. Tak jo, moc dík, Atre, že jsi tady zastavil, užij si event a zatím čau. Já děkuji za pozvání, mějte se. Event k otevření Klužinám pořád běží. Podařilo se mi ulovit na chvíli tady Ondru, kterou určitě znáte z Alby, Hry nás baví, Ondrova obrovská skupina na Facebooku. Já moc děkuju, že jsi dorazil. Já děkuju, že jste mě pozvali. A Ondro, moje každá otázka začíná tím, co říkáš na otevření tady naší nové prodejny. Já jsem nadšený, protože mně se hrozně líbí, že máte nějaký prostor, který jste takhle vybudovali, že jste se nebáli do toho, že máte stoly takhle v obchodním centru. Někdo tady říkal, já s tím naprosto souhlasím, že dneska je ten trend opačný. Spíš jako mizí ty prostory hraní dostupný pro lidi. Je tady kolem kousek několik základních škol, takže já věřím, že tady budou mladí lidi, mladí hráči, malí pařmeni chodit hrát a že se s vším tím nerdostým seznámí. A opravdu jsem z toho nadšený z každý takovýhle příležitosti, protože součástí toho mýho povolání je vlastně šířit i trošku tu offlineovou zábavu a věřím, že tady bude mít prostor. To jsem rád. Ondra k nám dovezl 3 hry s tím, že jedna je úplně novinka, což je vlastně Čarodění, který nedávno vyšlo. Teďka máme tematicky vlastně na Halloween, ideální deskovka. Já už jsem to několikrát hrál, brzy budeme mít i video na YouTube, hra je úplně boží. A vlastně má tady chystanou hru, což je Čarová zahrada. Ještě nevyšla, vyjde teprve, že jo? Vyjde. 2-3 týdny, něco takového. Takže chystaná novinka. A vlastně vaši zajetou nejznámější asi hru si dovolím říct minimálně tady v Česku skupina 3 bratři, že jo, úplně nejvíc popularizovala Karak. Ondro, za mě asi, jestli bys nám třeba řekl něco o té Čarové zahradě, protože mně přijde, že to je hodně zajímavá hra, je to od zajímavého autora, který teďka docela jako vystřelil. Jestli bys třeba představil tu hru v krátkosti, o čem je, jak a takhle? Super. Čajová zahrada je jedna z trilogií her od Tomáše Holka. Teďka vezeme z SNU čerstvý zážitky. Všechny 3 hry se vyprodaly, byla to naprostá paráda. O Čajovou zahradu i o ostatní hry byl obrovský zájem. Je to střední euro o tom, že pěstujete čaj. Je to jedna z těch her, který hodně věříme i po té exportní stránce. Tady ji mám na ukázku, protože vlastně není úplně pro každou cílovou skupinu, tak jsem trošku tušil, že tady budou víc děti a maminky, možná hráči počítačových her. Ale já doufám, že jednou ty lidi, co tady dneska jsou, se k takovýmhle typům her dostanou. A proto právě děláš skvělou práci, že to na svém kanále představuješ. A doufám, že to bude i nadále. Ale Čajová zahrada je náš jako kůň pro další roky. Ty jsi zmínil Čarodění, tím bych rovnou jako navázal, protože Čarodění je od Michala Pejchla, který si často hry ilustruje sám, ale tentokrát ne, tentokrát přenechal ilustrace kolegyni, která je zvládla moc hezky. Ta hra má takový asijský feel, takový šmrnc. Jedna taková nová zpráva, teď se nám podařilo, už je to skoro na papíře, nám tu hru jako udat do Koreji, což jo, je jako super. Doufám, že další trhy budou následovat, je to prostě paráda. Tady ta hra, to Čarodění, je
Family Plus, nebo Family. Opravdu teď jsme to tam zkoušeli hrát s nějakýma lidma, kteří moc nehrajou deskovky, zvládli to skvěle. Myslím si, že děti to dají taky dohromady, je to rychlý, je to zábavný. Navíc produkčně ta hra je levná, co si budem. Dneska je to hodně o penězích a ta hra je teďka pod 500 korun, což je na dřevěné komponenty, oboustranné karty, jako skvělý výsledek, si myslím, za nás. Takže čarodění je taková ta věc, kterou doufáme, že si lidi opravdu koupí jako dárek a nebude se na to prášit, protože to rychle dostanou na stůl, rychle to vysvětlej a rychle to budou hrát. No a poslední hra, kterou si načal nebo zmínil, je Karak. Zdravím tím tady skupinu tři bratry, všechny Karak otce, Karak matky a všechny prostě lidi, kteří s tím jsou nějakým způsobem spojený. Já se teda přiznám, teďka tady vysvětluju Karak jedničku, protože jsem si říkal, že to budou víc nehráči a nemá smysl do nich hustit tu dvojku. Tak i pro mě je to snažší teďka vysvětlit jedničku a doufám, že třeba ty dva kluci, jedna holka, co se tam teďka hrajou, poběží domů, koupí si to, protože prostě budou z toho nadšený a vezmou to jako doplněk. On je to hezky vidět, ty deskovky jsou takový druhosledový. Jo, že první se jde na ty počítače, na ty Pokémony, na ty věci, které jsou spojené s nějakým fandomem. A pak si řeknou, hele, to taky vypadá zajímavě, pojďme do toho zatáhnout rodiče, pojďme hrát, pojďme dělat tohle. Takže z toho jsem nadšenej. Karak je určitě velká značka. Teďka momentálně vychází rozšíření Imperium, který přináší nové postavy, nové herní módy a další rozšíření se chystají. Tak jo, já myslím, že tohle bylo naprosto vyčerpávající popsání všech her. Hry jsou to super. Já se těším, až si dost brzy, doufám, zahraju Čajovou zahradu, to se pak ještě musíme pobavit. A moc děkuji, Ondro, že jsi dorazil. Doufám, že si to užíváš, doufám, že si to ještě budeš užívat. A zase někdy třeba na dalším eventu tady v Brně, vidíte, jsem furt mluvím v Brně, myslím Prahu, tady v Praze v Lužinách, třeba uděláme alby nějaký event na nějakou vaši třeba novinku, kdyby prostě někdo došel, tady třeba ty, představil bys to. Myslím si, že to bude super a určitě o něčem takovým bychom se mohli do budoucna pobavit. Já hrozně rád navštívím tebe i v Brně, protože cítím určitý dluh k našim brněnským bratřím a sestrám, protože z Prahy řídit komunitu je jedna věc, ale opravdu takhle věc do toho okresu je taky důležitý. Ne, teď mě neberte vážně, dělám si trošku srandu. Když jsem byl u tebe na návštěvě, tak jsem viděl, že to myslíte vážně, že opravdu jste hráčská firma. Dokonce i náš teďka, nebo můj nový kolega, už nový, už je tam 2 roky, Marek, tak pochází z X-Zonu a prostě ta láska, zdravím Marka, tak ta hra, nebo ta láska k těm hrám je něco, co nás všechny spojuje a já jsem strašně rád, že ta spolupráce je a určitě někdy na nějaký event přivezu nějakou hru, rád jí vysvětlím a zvlášť pokud se to třeba bude týkat počítačový nebo herní tématiky, máme teďka oznámenou hru, nebo ve světě pracujeme na Apex Legends, takže to je jako velká věc a určitě se proto najde prostor třeba právě na vašich hernách. A tady ten prostor je úplně geniální na to, takže budeme se těšit na další spolupráci. Jasně, super. Tak moc díky, Ondro. Měj se hezky. Čau, čau. Čau. Dalšího, koho jsem se tady pozval na rozhovor, tak je Michal, náš vedoucí prodejen a vlastně hlavní člověk, který stojí za naší prodejnou v Lužinách. Michale, moc dík, že jsi udělal chvilku času a odběhl od vší práce. Moje otázka na tebe, jak se ti to líbí? Jsi s tím spokojený? Pro začátek, vítám tě tady, Matěj, v naší nový prodejně. Hele, se začátkem jsem spokojený určitě. Nečekal jsem takovouhle účast úplně popravdě. Je to skvělý, je to super, těch lidí přišlo nad očekávání a jsem za to strašně rád, jo. Poved se jak marketing, poved se všechno se to povedlo. Tak jsem rád, že jsi takhle spokojený. Mohl bys nám třeba prozradit nějakou zajímavou věc vlastně z příprav, protože já když jsem tady byl poprvé, tak tam vůbec nic nebylo a měli jsme asi nemoc času do otevření, takže jo. Myslím si, že to určitě bylo divoký a určitě něco prostě nastalo. Určitě zajímavost je taková, že před 14 dníma v této prodejně ještě nic nebylo. Nebyl tam žádný interiér, nebylo tam žádný zboží, takže během 14 dnů jsme tohleto museli všechno zvládnout, nainstalovat interiéry, přivést zboží, všechno doplnit, udělat kompletně v systému věci, takže byl to masakr. Bylo to 14 dní jako docela náročných, ale jsem rád, že to máme za sebou a úspěšně jsme to spustili. No tak to je jedna lepší zpráva než druhá. A nakonec, poslední moje otázka, kdyby z té prodejny měl vzít jednu věc, kterou si jako nejvíc ceníš, co je třeba věc, kterou ty jsi tam chtěl a prosadil jsi,
Něco takového, něco zajímavého. Hele, asi nejvíc pyšnej jsem na herní část, protože kombinace klasický prodejny s hernou mi dává smysl. Viděli jsme to v Brně, že to funguje. Mm-hmm. Chtěl jsem to právě i tady v Praze a jsem strašně rád, že se nám podařilo sem nacpat 40 míst, 10 stolů a udělat takovouhle herní část, kde můžeš hrát Pokémony, Lorcanu, Warhammera, kompletně všechno. No tak to je paráda. Já moc děkuju, Michale, že jsi udělal čas. Díky, Mati. Že se prodejně bude dařit. Super, já taky. Díky moc, hele. Díky. Díky. Ahoj. Čau. Doba nám tady pokročila už na našem eventu v otevírání lužin. Konečně došel další streamer, který byl pozvaný, a to Laco. Čeko. Já moc děkuju, že jsi dorazil a zase budu se opakovat, moje klasická otázka, jak se ti líbí otevření naší nové prodejny tady v OC Lužiny? No, já měl takovou výhodu, že já jsem přišel, když už to bylo všechno rozjetý, takže jsem si tam hned našel jako lidi a známý a vlastně první, co jsem udělal, že jsem tak jako zamával na všechny a šel jsem si hned sednout ke stolu a hned jsem hrál deskovku, takže super. A co jsi zahrál? Hrál jsem Star Wars, takovou tu dvojkovku. Jo, ten deck building. Já jsem hrál kdysi předtím ten původní, tak jsem chtěl, mm-hmm, taky jsou v tom změny. A pak jsem hrál Lorcanu a pak jsem rekecel s kamarádama ze streamerama. No. Já jsem se podepisoval nějaký holčičce, která asi neví, kdo jsem, ale jestli to udělá radost, tak. Super. Takže to docela toho teda stihl už hodně za tu kulku. A co jsi teda nestihl ještě? Co, na co se ještě chystá? Koupit si pár boosterů Lorcany. Kdo by nevěděl, tak Laco docela nedávno vydal moc pěkný video o tom, proč si myslíš, že Lorcana je dobrá TCG. Mm-hmm. A na to vlastně bych i navázal mojí další otázkou. Jak vidíš, tak máme tady prostě i TCG Hub, vlastně k té běžné prodejně. A moje otázka na tebe, máš v plánu třeba v budoucnu se tady stavit na nějaký turnaj nebo na nějaký hraní Lorcany, nějak se tady prostě do toho zapojovat? Já jsem dokonce to jako anoncoval dcerkám. Myslím, že my to máme trošku daleko, tak jenom vlastně jsem spíš jako se jich ptal, jestli by do toho jako šli, a bylo jim úplně jedno, jak jsem dlouho pojedem. Takže jo, ale chtěl bych vždycky sem chodit jako asi s nima, že jsem pochopil, že se vždycky dělá nějaký casual, že jo? Jo. Tak to asi s dětskama, protože oni když prohrávají, tak třeba pak brečí a to jako není úplně dobrý. A na kompetitivní, protože občas už sleduju jako já YouTubeový videa a lepším si balíček, tak to bych pak chtěl chodit jenom sám, jako aby se na to mohl soustředit, aby mi do toho holky nepovídali. My jsme měli docela zajímavý rozhovor o nějakým možným turnaji s Ondrou z Alby, protože on navrhoval, že právě udělat turnaj pro jakoby rodiče s dětmi, že rodiče by hráli jako tačkové mamky proti sobě a děti by hrály proti sobě a pak by se jich skoro sčítali. Ondra byl ten jeden z prvních, koho jsem tady potkal a hned mi řekl, že mě slyšel, že mám rád Lorcanu a hned mi říkal, že on taky. Takže, jako, takže já si myslím, že Lorcana tady dobrý, určitě bude mít nějakou velkou budoucnost. A on toho hrozně málo, jakože mám pocit, že ta Lorcana je čím dál tím víc jako v hypeu. A snad ještě bude. Já tady doufám, že třeba bude i nějaká letonická verze. Mm-hmm. A je hrozně málo právě jako eventů, takže jako čím víc se o to budete starat, tím jako podle mě lépe pro všechny. Jakože fakt není moc kde hrát. Jakože máme tady prostě, máme tady kluky na každý na jedno TCG, prostě Lorcana není výjimkou. Jasně. Už prostě plánujeme Store Championship, takže to je určitě něco spíš pro tebe. Okay. Kde si můžeš prostě dojít, třeba vyhrát prostě promo kartu. Tam je vlastně z té pohádky Encanto. Mirabel, myslím, Mirabel a Playmat, třeba budeš ty champion. Jo, tam je napsáno champion, jo, že pak s tím flexíš se. OK, jdu do toho. Dobré, tak jo, já vás děkuju. Taky. Ještě si doufám, že si tady ještě užiješ. Jo. Ještě stíneš nějaký věci. Ještě budu ty boostery. To je tam nine stars, jakože takový ty. Doufám, že tam bude enchanted. No, minimálně dvě. Podle toho poznám, jestli jste dobrá, nebo špatná. Tak moc dík. Dík moc, hele. Zatím. Mějte se. Doba konání eventu Otevření lužin se nám už krátí. Konečně se mi podařilo ulovit i Davida, kterého můžete znát z podcastu Problém prvního hráče. Ale dneska je tady za firmu Asmodee. Jak jsem zjistil, Asmodee, ne Asmodee, ale Asmodee. A David právě přivezl několik her,
které se tady můžou zákazníci a návštěvníci vyzkoušet, ale k tomu se dostaneme až za chvilku. Moje první otázka je, jako u každého, co říkáš na naši novou prodejnu v OC Lužiny? Hele, já myslím, že ta prodejna tady svítí. Jako je škoda, že jste tady neudělali nějaký šipky třeba X-Zone tímto směrem, protože když jsem sem přijel, tak krom toho klasicky Praha není kde zaparkovat, takže tady hodinu člověk krouží a doufá, že někdo někde od někaď vyjede, tak vejdeš dovnitř, tady tři patra, takže si říkáš, tak kde by to mohlo být. Vezmu to od prostředka, trefil jsem se, máte tady balonky, ta prodejna hned dechne takovou moderní, čistou, naleštěnou atmosférou, všechno je to vybavené, všude samý lákadla, což bylo vidět, jakmile se to otevřelo, jak se nahrnuli lidi. Měl jste tady akci na PlayStationi, takže ty byly vybrakovaný, ty brďo, já to mě překvapilo, jo. 20 minut, už tam žádný nebyl, bylo jich několik krabic. No a doteďka se tam vlastně paří na Nintendo Switch, všichni tam jezdí Mario Kart. I vlastně Adam, který je tady se mnou a pomáhá mi, tak tam k tomu několikrát sklouznul. Děti ho tady vyškolili, on není úplně příznivec gamepadů, takže mu to dali sežrat. Spíš desktopář, jo? No, spíš takovej počítačovej PC Master, jasný, jasný. Ještě takový ten přežitek tady. Jo. A samozřejmě hraje na mobilu, ne? To je plista. Jasně. Jinak ještě k těm hrám, teda co si dovezl, co se tady hlavně hrálo za Asmode? Hele, hodně se tady hrál Super Mario Double, jednoduchá věc, děti to zbožňují. Samozřejmě spousta dětí nezná všechny ty postavičky ze Super Mario, ale je vtipný, že princeznu Peach pozná snad každý dítě. Podle mě ty varo, to je slovo, které se ty děti učí, i když to nechtějí vědět, i když to nemají zná. Takže to tady samozřejmě frčilo. Aha. Potom Star Wars Klonové války, deck building, jednoduchý, rychlej. Je to vlastně druhá edice, první byla podle původní trilogie, když máš teď tu deck building z těch klonových válek, tak to můžeš zkombinovat a máš všech šest filmů. Okay. Tu Disney éru klidně můžou přeskočit, po tý si myslím, že nikdo netouží. A samozřejmě potom Pán prstenů, Duel o středozemi, což je naše novinka, nebo novinka Asmode. A je to jednoduchá, rychlá, chytrá hra, postavená na hře Sedm divů světa Duel. Akorát, že tady ten Duel o středozem už zahrnuje věci z rozšíření. Takže je to rychle vysvětlený, není tam až tolik cítit to téma, protože vlastně i ta strana těch stínů může brát ty karty těch Spojených národů, ale jinak má to hezký ilustrace, je to vylepšený vodostvo proti té původní hře, je tam nějaký area control prvek, takže si myslím, že fajn dárek pod stromeček. No a potom Taste svoje meče jsme tady hráli. Taste svoje meče je hodně funny party hra. A já bych se ještě vrátil k tomu duelu. Ten je boží, ten jsem si vyzkoušel. U nás na X-Zone jsme to hráli s Lukášem, takže pokud vás zajímá třeba gameplay nebo co všechno v té krabici je, tak můžete kouknout u nás na kanále X-Zone. A moje poslední otázka na tebe, než zase tě propustím a nechám prostě věnovat se víru deskovek, tak vím, že jsi ještě vášnivý hráč videoher, na PS-ku hlavně. Jo. Tak já jsem vyrůstal s PlayStationem, to byla moje první konzole a od té doby jsem měl vlastně každý PlayStation. To je super. A moje otázka je, jaký, jestli máš nějaký titul, který buď teď v nějaké době blízké vyšel, anebo teprve vyjde v tomhle roce, co si fakt chceš zahrát a musíš zahrát. Já myslím, že tenhle rok pro každého, kdo má rád hry, tak byl takový zklamání, protože Kingdom Come je odložený, Assassin's Creed je odložený, Dragon Age je odložený, ale zbyl tam Indiana Jones, na toho jsem zvědavý, jestli ho taky neodložej, protože je to prosinec, což je takový ten termín, kdy si pořád říkáš, jestli to jako vyjde nebo nevyjde, spousta těch her z prosince bývá ještě odložená. A jsem zvědavý na Stalkera 2, ale tam je to takový hodně opatrný, protože zase až tolik třeba jako ty konzolové verze neukazovaly. A pořád je to takový, že vlastně jako spousta lidí už to měla možnost si vyzkoušet. Říkali, že dobrý, ale byla to nějaká jedna úroveň. Ale jak bude vypadat celá ta hra, to je otázka. No, my budeme doufat, že to bude dobrý. Budete doufat, jo. Máte na to nějaký velký event. Určitě něco na to uděláme. Určitě se to pak bude časem spojovat, si myslím, i s deskovkou, co chystá Albi. Jo. Ale já třeba bych se tě zeptal na hru Silent Hill. Co to? Hele, to jsem chtěl říct, že moje nejočekávanější hra teď je remake Silent Hill 2, protože když jsem byl malý a hráli jsme na PlayStation 2, tak kamarád to pořád hrál a vždycky měl o tom básnil a já měl survival horory vždycky rád. Hrál jsem v poslední době remake Dead Space prvního, to jsem hrál vlastně všechny tři díly předtím. Jasně. Hrál jsem teď remake Resident Evil 4, v poslední době byl ještě Alan Wake 2, taky skvělý survival. Jo. A tady to je taková ta legenda, od který se spousta těch her inspirovala. Takže konečně bude možnost si to zahrát, protože k té staré hře už se jako těžko k tomu dostává. Jasně. A i přes nějaké emulátory
tak je to těžkopádný, má jo, to fixní kamery, já to nesnáším, fixní kamery, to tank control, takový to ovládání, kde se ti furt jako mění ten pohyb. Jsou všechno věci, které díky bohu už zmizely a snad se nikdy nevrátí, takže teď bude ta možnost si konečně zkusit tady tu legendu hororovou, která je známá tím silným příběhem a tou tísnivou atmosférou, tak poprvé v nějaký pořádný hratelnosti, na moderním stroji, s parádní grafikou. A jinak to, co jako očekávám, a není to hra, tak je PlayStation 5 Pro, jsem zvědavý. Nejdřív jsem byl hodně skeptický, protože 20 000 za konzoli bez mechaniky a stojánku mi přišlo jako totální úlet. Ale teď jsem koukal na nějaký videa Digital Foundry a co ukazovali a co slibovali, tak mi to vhání spoustu naděje dožil, že bychom se mohli dočkat opravdu špičkový technický stránky i na konzolích v 60 snímcích ve 4K. Sice jako to bude zase to renderovaný 4K pomocí upscalu, ale pořád to vypadá naprosto perfektně, co jsem viděl ty srovnávačky a ten příslib do budoucna Kingdom Come 2 v 60 snímcích. No, to by bylo boží. Možná GTA 5 v 60 snímcích, tak uvidíme. Jsem s tím, snad to bude. Myslím, že to je super. Tak moc, Davide, děkuju a těším se na naše další společné věci. Tak, hlásíme se z posledního střípku z našeho eventu na otevření nové prodejny v OC Ružinách. A jelikož už se blížíme k samotnému závěru, tak se mi povedlo odtrhnout od pokladny i naše nové prodavače, Kubu a Mariana, kteří se vám představí, protože je nejčastěji budete potkávat na naší prodejně tady v Ružinách, protože Kuba je za Magicy a Marian za Pokémony. Tak Kubo, jestli bys mohl říct, na co všechno se vlastně zákazníci, fanoušci prostě téhle oblíbené TCG můžou těšit, co tady prostě budete pořádat. Tak. Ahoj, já jsem Kuba, tady na nový lužinský prodejně X-Zone. Pro vás budu pořádat magicový turnaje od casual hraní po nějaký drafty, možná potom i nějaký pořádný turnaje. Nějaký kompetitivní. Ceny, přesně tak. Budeme tady dělat i určitě pre-releasy. Takže se za náma stavte, budete tady potkávat hlavně mě a Mariana, který tady bude za Pokémony. Tak Mariane, a co máš už připravený, třeba nějaký Pokémon event, který to tady budeš chtít jako odstartovat, co bude takový jako hlavní? Tak, zdravím, jmenuji se Marian a budu tady pořádat celkově Pokémon turnaje s tím, že určitě se můžete těšit na casual hraní, budeme tady pořádat dva termíny za týden, takže budeme tady pro vás dostatečný čas. Budeme připravit určitě nějaký kompetitivní hraní, takže nějaký league challenge, nějaký cupy, určitě se můžete těšit na to, že tady pro vás budou i zajímavé ceny, takže budu se na vás těšit. Tak to je super, rozhodně kromě Pokémonů a Magicu, tady budeme mít ještě Lorcanu, One Piece a Warhammery a zapomněl jsem ještě na něco? A Star Wars Unlimited. Na to budou zase další kluci, všechno jsou myslím kluci, že? Ti už tady bohužel nejsou, ty určitě poznáte v dalších videích. Takže určitě sledujte naše facebookové skupiny, kde jednotlivé eventy, které se budou konat tady v pražské prodejně OC Lužiny, budeme pořádat, ať vám nic neunikne. Kluci, já moc děkuju a hodně štěstí s eventama a shodem tyhle pěkný prodejny. Tak děkujeme. Vidíme se se všema. Čau.